zná mi hned. Do světa milý zvířátek vezme ho tygřík Arnoštek. Arnoštek a divoké morče. Filipe, Filipe, stalo se něco hrozného. Ty jsi mě vyděsil, Arnoštku, copak? Moje teta si mě pořád plete s mým bráškou, ale já mu vůbec nejsem podobný. Opravdu? No ovšem, jsem totiž mnohem hezčí než on. Tak co, krasavče, podnikneme nějakou výpravu? Ano, prosím. Vodopád plný taje, dnes nás oba v dálné kraje. Tady se mi moc líbí, Filipe. To je Beru, Arnoštku. Podívej, Filipe, nový kamarád. Já jsem divoké morče. Ahoj, já jsem Arnoštek. Nechtěl bys se mnou hrát? Moc rád bych si s tebou hrál, ale nejdřív se musím zeptat maminky. Se mnou hrát? Hrát si s tebou. Mám moc práce. Ale já jsem myslel, že bys se mnou chtěl hrát. Ahoj, kdo jsi? Nechceš si se mnou hrát? Ne, nechci si hrát, dokud se mi neomluvíš. Neomluvím? A za co? No tohle to nechápu. Prosím tě, proč se tak podivně chováš? Co tu povídáš, cizinče? Prosím, takhle se mnou nemluv. Mně se tady nelíbí, Filipe. A už vůbec se mi nelíbí divoká morčata. Nejdřív si se mnou chce hrát, pak zase ne. Jestli si chce hrát takhle, tak to ať se mnou nepočítá. Mamka mi to dovolila, na co si budem hrát? Proč bych si s tebou měl hrát? Pořád mi někam utíkáš. Můžu si hrát také, už nemám nic na práci. Už vím, co se stalo, ty jsi asi potkal všechny mé bratry. Vy ale vypadáte úplně stejně. To stejné. Já mám černé pravé ucho. Já mám obě uši černé. Já mám levé černé ucho. Vidíš, jsme jiní. Máte pravdu. Když se podívám zblízka, tak ano. Vymysleli jsme s bráškama báječnou hru. Počkej tady, Arnoštku. Hádej, kterého z nás si potkal prvního. Byl jsi to ty? Ne, to jsem nebyl já. Ten, kterého hledáš, má obě uši hnědé. Jsi to ty? To jsi ty. Poznal jsem tvůj legrační smích. Správně. Tady je cena za správnou odpověď. Tohle zvláštní lístky. Děkuji vám. Už musíme jít, Arnoštku. Naschledanou, morčata. Naschle, morčata. Tohle listí mi bude připomínat mé nové kamarády, divoká morčata. A vezmu si je na sebe hned, jak půjdu za tetou. Tak už si mě nikdy s mým bráškou nesplete. České znění připravili Ivana Andrlová.